příjemné chvíle u obrazovek a monitorů internetové televize Cesty k sobě. Našimi dnešními hosty jsou tři vážení pánové a mají takovou zajímavou škálu profesí, že bych je radši poprosil, aby se představili sami i to, co dělají. Dobrý den, jsem Karel Kučera. Věnuji se enzymatické podpoře a kosmetologii, což znamená hydroterapii pijavici lékařské. Dobrý den, jmenuji se Emil Zahumenský, jsem internista, diabetolog, angiolog a hlavně podiatr. To znamená, to je ten, co se stará o dolní končetiny, hlavně diabetiků a složitých pacientů. No a hromadí se případy těžkých stavů, tak se snažíme něco vymyslet. Dobrý den, jmenuji se Jiří Landa, jsem lékař a od roku 1997 se intenzivně věnuji fytoterapii, což je léčba bylinami. Určitě se ptáte, proč tyhle tři pánové jsou tady spolu. Řekl bych, že to z jednoho prostého důvodu, že díky tomu, že spolupracují, máme tady synergický efekt, že vzájemně mohou se podporovat při léčbě. Myslím, že nejlépe to bude ilustrovat na nějakém příkladu, takže já bych poprosil pana doktora Zahumenského, aby na nějakém příkladu ukázal divákům, jak ta hydroterapie nebo ta fytoterapie mu pomáhají při jeho práci. Pacienti, kteří mají těžké metabolické onemocnění, pokročilé, diabetes, mají ischemickou chorobu dolních končetin, dlouho ta choroba trvá, tak mají výrazné komplikace a zužuje se víceméně možnost té pomoci, protože už samozřejmě opakovaně měli třeba revaskularizace a už další možnost prokrvení zlepšení není, operační nebo PTA. Antibiotika, které jsou sice výborné, ale ta infekce, která u nich probíhá, už na ně prostě nezabírá, nejsou účinná. Často je ta infekce třeba v kostech a podobně, čili nezbývá nebo mají v podstatě navržený amputační termín. Jedna z takových názorů, je ten, že je potřeba odstranit to ložisko z té kosti, aby se víceméně nějakým způsobem ta situace dala zvládnout. Nicméně to je řešení pro toho lékaře, ale nicméně pro pacienta je to vždycky takové, že o část nohy, další část nohy přijde a tím se zhoršuje a zhoršuje jeho biomechanická kvalita té nohy a další rána prostě je v dohledu. No a tudy cesta nevede, jakoby my se snažíme konzervativní postup, to znamená převádíme tu ránu do chronické fáze, do takzvané remise a často při dobré péči, komplexní péči, se toto podaří a pacient s tou končetinou žije ještě mnoho let. Ale musíme použít nějaké další prostředky, čili tady v tomto případě to znamená, že například při té léčbě infekce, při té léčbě nedokrevnosti, která už nelze spravit ani léky pořádně, nelze spravit antibiotiky, tak se použijí pomocné metody a já nejvíc používám například ozonoterapie, různé formy, což je stará metoda 150 let, která byla tak trošku u nás pozapomenuta a ta infekce prostě se nedokáže té ozonoterapii, té směs kyslíku s ozonem bránit, čili posunuje nám to další ještě možnosti. Vzhledem k tomu, že musíme léčit pacienta jako celek, to znamená nevšímat si jenom té rány, ale celého toho člověka, to znamená od psychiky, přes jeho výživu, na možnostech, které ještě má, jo, tak my řešíme takzvaný syndrom deficitu, což je podle německých autorů, které vlastně vedou k civilizačním nemocem a na jejich pozadí se manifestují rizikové faktory. Dobře. Co fytoterapie na to, pane doktore? Takhle já se tu, jak už jsem říkal, fytoterapii se zabývám intenzivně denodenně od roku 1997 a fytoterapii pojímám jako doplňkovou metodu ke standardní nebo univerzitní medicíně. Dám příklad. Má-li pacient opakované
infekce močových cest a opakovaně nezabírají antibiotika, tak si myslím, že je správná volba, aby se přidali jako doplněk ještě byliny neboli fytoterapie a šance na léčebný efekt se podstatně zvyšuje. Máme s tím velmi zajímavé výsledky a razím spíš cestu doplňkové podpůrné léčby. To znamená, základ je standardní medicína a k tomu přidat fytoterapii. Ale fytoterapie může být podpůrná léčba i tady s kolegou, který používá jako terapii pijavice, tak fytoterapii lze taky velmi s úspěchem kombinovat s velmi úspěšnou metodou těch pijavic. No, ty pijavice podporují oboje práce tady pánů, protože co se týká bylin, tam je důležitá lymfodrenáž a pijavice drenážují to tělo. A co se týká nehojivých ran, tak pijavice napravuje mikrocirkulaci, což je velmi důležité, přivede tu krev do těch oblastí a urychluje se hojení až 2,5x než normálně. A je to opřed při využití léku nebo dostupných prostředků v rámci toho léčení nebo v rámci toho uzdravení. Sám jsem absolvent, že jo? Ano. Pijavicové kůry. S kolenem. S kolenem. A čili, když bych to popsal laicky pro diváky, tak v podstatě cesty pro látky do toho kolene jsou ucpané. Čili když berete různé ty chondroidy a nevím co všechno, oni se tam stejně nedostanou, ne? Především v určitém věku vám zakrní kapiláry, takže se tam téměř nic nedostává. Zůstává tam kyselé a slané prostředí a to se vydrenážuje pomocí pijavic. Vyčistí ty cestičky. Přesně tak. A přivede se i krev, takže dojde k intenzivnímu prokrvení až do hloubky kosti 2,5 cm. Takže proto už ta zánětlivá ložiska potom odchází pryč. No já si nestěžu naopak, jo, kolínko je v pořádku. Dochází k silné regeneraci. Jo. A jak vám to může pomáhat, ta pijavička při té vaší práci? Podívejte, já mám ten pocit, že ta pijavice si nás vlastně vylepší k obrazu svému, jakoby, jo? Aby ty choroby, které máme, ona tak nějak, ne že by myslela, ale prostě je to tak v přírodě tak uděláno, že ona dává do toho těla nejenom, že bere, jo? Já si myslím, že ona toho většinu jako předá a vybere si to, co má předat. Je to geniální laboratoř, která zároveň pustí do těla to, co je aktuálně potřeba ke zdraví její, té pijavice, a my se svezeme s ní. Je dobré dodat to, že ta pijavice na každém pracuje individuálně, že ty enzymy nevstřikuje vždy stejně u každého, ale ty řetězce enzymů individuálně u každého. Proto jsou individuální reakce, proto jsou individuální i přístup, doporučené jsou zóny, nikoli pevně dané, přikládací zóny. No, myslím, že problém je v tom, že moderní člověk je uspěchaný, chce výsledky hned, že? A ta přírodní léčba, ať už jsou to bylinky nebo pijavky, působí jemně, neškodí tomu tělu, ale dlouhodobě, čili ty výsledky jsou pozdě. Že? U těch pijavic se to urychlí, jednak hojení, ale i ta regenerace. Protože když se vydrenážuje samotné tělo a ubyde vlastně ta znečištěná stará lymfa, tak se vyrobí nová a rozproudí se. A to má velký vliv na kvalitu krve. Odkud berete bylinky? No, takhle bylinky beru z velkoskladů, které mají certifikát. Jako, bohužel tu už bych nestačil běhat po stráních a po lesích a sbírat byliny. Ne, beru byliny z renomovaných velkoskladů, které mají certifikáty na danou bylinu. U nás existují knížky receptů, ať už od Pátra Ferdy nebo Hildegardy von Bingen, že jo? Máte Maria svoje, Treben třeba. Tak, máte svoje nebo používáte? Takhle, já se seznamuji se, nebo seznamuji se s veškerou literaturou, to znamená, ať z recepty Pátra Ferdy, Marie Treben, nebo doktor Čermák, doktor Míka, Zentrich, Janča a další, ale na druhou stranu taky sám už využívám svých mnohaletých zkušeností, protože čert není moudrý, že je čert, ale protože je tak starý. A když 22 let děláte něco den o denně, tak vám mnoho souvislostí časem dojde.
Takže já v podstatě zastávám fytoterapii, která vychází z takzvané fytofarmakologie a empirie. Empirie je zkušenost. Jiné obory, třeba jako je tradiční čínská medicína, tak používají, také pracují s bylinami, používají fytoterapii, ale pravidla pro indikaci těch bylin jsou zcela jiné než moje. Já třeba vycházím to, co ta, jako z diagnozy pacienta, ta diagnoza, ať je stanovená laboratorně, přístrojově, ale musí být stanovená lékařem. Ten lékař stanoví, jestli i medikaci, jakou léčbu, jaká léčba se provádí. A samozřejmě se musím ptát pacienta, zda nemá alergie na nějaké byliny. A k tomu vypracuju bylinný program, fytoterapeutický program. Tradiční čínská medicína, jsem teďka jenom tak náhodou na ní narazil, tak ta v podstatě vychází z informací, ten lékař tradiční čínské medicíny v daný okamžik, když k němu pacient přijde, tak jeho nezajímá, co bylo před týdnem. Jeho zajímá ten daný okamžik. Takže v podstatě pracuje s syndromy, zahřívacími bylinami a chladícími a syndromy plnosti, prázdnoty. Takže já jsem se seznámil s tradiční čínskou medicínou z literatury od profesora Načatoje a nějak mě k srdci nepřirostla, protože to, že něco je 3000 let starého, neznamená, že to není 3000 let hloupé. Jo? Tím nechci zlehčovat tradiční čínskou medicínu, ale když kvůli tomu jako afrodiziaku se vyvraždí nosorožci po celém světě, při tom složení nosorožčího rohu je podobné jako lidského nechtu, tak mi to připadá, když to je 3000 let stará tradice, tak mi připadá hloupá. Jo? Že je třeba, tím ale nezlehčuju jako tradiční čínskou medicínu. Má jistě svoje opodstatnění, ale také v zájmu objektivity vidím, že může i poškodit pacienta. Kdybych se ptal, určitě diváci jsou zvědaví na nějaké případy, které jste měli v ordinaci a byly zajímavé a dopadly dobře těmi svými metodami. Tak kdybyste začal? Tak poslední s panem doktorem Landou jsme měli 6letého chlapce, který měl poruchu imunity, antibiotika asi 6x do půl roku. Jen když se proběh spotil, tak okamžitě mu nabíhaly uzliny. V rámci medicíny mu chtěli odebrat jednak krční mandle a znovu přelečovat ty záněty, znovu antibiotiky, na které on už nereagoval. Tak u těch dětí je těch návštěv málo, protože nejsou chronické a reagují rychle. Tam se používá maximálně jedna, dvě pijavice na jednu návštěvu. Tak jsme docílili toho stavu, že při posledním vyšetření tohoto měsíce chlapec vyzdravil a mandle se nemusí odebírat. Tak to je nádhera. Tak já asi nejmarkantněji je to vidět u těch ran, to znamená, představte si černou nohu, jo, která je gangrenózní, které už nikdo nedává žádnou naději, jo, a nejde to takzvaně revaskularizovat, infekce řádí, pacient má amputační termín a prakticky každý týden k nám někdo chodí s takovýmto papírem, že prokázal jakousi občanskou neposlušnost, odmítl tu amputaci a teď hledá pomoc. A opravdu takových 75 až 80% případů si ještě dá takto zachránit tou komplexní léčbou, to znamená postavenou na standardní léčbě medicíny založená na důkazech, ale doplněná o tu komplementární širokou složku podpoře celého toho člověka s napoužitím i třeba starých i ultramoderních metod, jako je třeba amnioderm, což je složka toho plodového vaku, z čeho se udělá ta závěrečná vrstva epitalizační kůže. Tak to jsou zázraky. Ještě jeden zázrak. Takhle. Třeba fytoterapii velmi často používám i u chronických infekcí močových cest, kdy opakovaně pacient užívá antibiotika, opakovaně se ty infekce močových cest vrací, tak máme díky bohu nadstandardní výsledky. Jenom, že bych rád tady trochu rozdělil věc. Alternativní medicína a podpůrna. Výrazem alternativa znamená, když pacient třeba z nějakých důvodů nemůže brát antibiotika a bere jenom byliny. Jo. Pak je to alternativní cesta, tak mluvíme o alternativní medicíně. Ale v případě, že bere antibiotika a k tomu bylinky, tak je to doplňková metoda. A
Máme fakt výborné případy, jak cestou alternativní, tak doplňkové cesty fytoterapie u léčby infekcí močových cest, ale používáme to třeba i u velmi zajímavými výsledky třeba u nádorů všeho typu. Jenom jako raritu bych třeba uvedl, teďka mluvím smrtelně vážně a to, co říkám, mohu doložit jo, lékařskými zprávami. Takže když se nám podařilo pacient generalizovaný adenokarcinom slinivky břišní s metastázami do jater a spádových lymfatických uslin a dostal takzvanou paliativní chemoterapii Gemzar a Braxan, plus dostal fytoterapii a do půl roka došlo k regresi toho nádoru. Jo. Ale jako u těch nádorů, prosím vás, mluvíme o prodloužení a zkvalitnění života. Ale nechci jako blíže o tom případu mluvit, protože to by chtělo celý pořad, ale jenom ten moment, že ten adenokarcinom histologicky verifikovaný, to znamená potvrzený, ten adenokarcinom slinivky břišní, generalizovaný do jater a spádových lymfatických uzlin, došlo k regresi. K úplné regresi, jak metastáz, tak primárního nádoru na slinivce. Takže to je taková rarita, ale takových případů, díky bohu, máme už více, ale pořád to je v rovině kazuistik. Jo? Zase, abych byl v rámci objektivity. Ale pracujeme na tom, u těch třeba lepší výsledky třeba máme jako podpůrná léčba, máme u nádoru tlustých střev, nádory prostaty, prsu. Takže jako myslím si, že základ je nebo onkologická léčba, to je jedno z toho chemoterapie, imunochemoterapie, záření, biologická léčba, ale myslím si, že je dobré k tomu nasadit i fytoterapii. Yeah. A ještě bych, máme jeden nebo několik případů, kdy došlo k dlouhodobé remisi třeba u ulcerozních kolitid nebo kronových chorob, kteří samozřejmě ty pacienti dlouhodobě brali standardní léčbu od lékaře, plus brali fytoterapii a po třeba po dvou, po třech letech pomalinku ten lékař snižoval ty léky, až dneska třeba jsou jenom na fytoterapii. Vidím, že trpělivě kroužíte kolem Lege Artis. Co vaši kolegové a případně pojišťovny na vaše léčení? No, pojišťovny to snad nevadí, protože my v podstatě šetříte jim peníze. Pomůžeme, ano, ano. Kolegové, tam záleží na osvícenosti toho kolegy, jo, protože nejhorší je kolega, který když něčemu nerozumí, tak se tomu směje. Jo, prostě jo. Jako, jo, a to není úplně fér. My se nemáme za to stydět, jako tyto metody jsou čisté, bez vedlejších účinků, dají se doplnit k běžné standardní péči a nejvíc si vážím pacientů, kteří mají aktivní zájem o vlastní zdraví. Čili aha, to není jako vlastně jenom léčba nemoci, ale to je v každém tom stádiu se dá nějakým způsobem to aktivní zdraví povýšit. Psychika, že jo, klíčové slovo. Já právě po zkušenosti s těma pijavičkama, mě se zlepšuje, jak bych řekl, psychický stav. A že pijavice jsou energo- a psychoterapeutické, podporují tvorbu endorfínu a silně působí na hypofýzu a epifýzu. Takže proto dochází i k lepší náladě a dochází k silnému prokysličení organismu. Hmm. Tak proto člověk, který opravdu do mě odchází, není kyselý, i když kyselý mohl přijít, jo, tak opravdu odchází usměvavý. Ale to je tím, že tam panuje taková nálada u nás. Hmm. No, na psychika je, pokud ne poloviční, tak to je to dost důležité i u těch pijavic, protože když někdo se pijavic vysloveně bojí, je to kontraindikační. Aha. Až ten člověk překoná ten prvotní strach, že přijde opravdu sám, že to chce vyzkoušet, a jakmile zjistí, že mu to pomáhá, že s tím nemá problém, že to nebolí a přijme to, protože placebo efekt je 66%, tak potom se vykoná celou tu řadu těch návštěv, kterou vykonat má. Když to vezmu, tak my jsme tady říkali případy, kdy už ten člověk nějakým způsobem byl postižen nějakou nemocí. Co prevence? Co váš obor a prevence? Já bych ještě jednou doplnil k té fytoterapii, k té vaší původní otázce, jak na to kolegové reagují. Jako je fakt, že zpočátku se dívali na tu metodu fytoterapie skrz prsty,
Ale nakonec, když máte výsledky a ten lékař je myslící inteligentní člověk, tak uzná výsledky, objektivní výsledky. Takže dneska si myslím, že ta fytoterapie už začíná mít lepší postavení, než mívala dřív, ale na druhou stranu je třeba zase v rámci objektivity přiznat, že mnoho lidí, kteří jako prováděli fytoterapii, tak bylo taky podvodníky. Takže víte, ono je strašně těžký zase odsuzovat toho lékaře, když tady vidí třeba 10 takzvaných odborníků na fytoterapii, který poškodí pacienta. Jo. Ono totiž, tady jsme na tenkém ledě, ale je fakt, že jsem šťastný, že třeba já už dneska třeba spolupracuju s profesorem Špičákem, s profesorem Michálkem, takže jako, to jsou špičkoví lékaři a důležitý je, musíte mít efekt. Když máte výsledky, tak každý rozumný pacient i lékař dá na výsledky. Jo. Tak k té prevenci, jestli bych mohl? Jestli můžu začít od těch ran, protože u těch ran, když použijete tyto pomocné metody, tak tam vidíte rychlý výsledek, jako jo, což u toho zdravého člověka se až tak neukazuje. A tam si na druhé straně můžeme ověřit, co funguje a co nefunguje. A my často vidíme, že když se nám třeba stará paní přijde, už je taková trochu zmatená, celá je taková neduživá, průsvitná, má těžko hojitelnou ránu, prakticky má amputační termín. A po roce léčby ona je zahojená, ale přichází sama bez doprovodu, dá se s ní krásně domluvit prostě. Takže to nemá jenom ten lokální efekt na ránu, ale tam se ukazuje ten celkově přínosný efekt, protože my korigujeme odchylky, které najdeme, vitamin D, prostě tady těžko najít zdravého člověka, všichni se bojí slunka prostě, no. Takže to je jen takový případ. Zlepšení prokrvení té rány znamená zlepšení prokrvení kapilár celého člověka. Použijeme Suodexit, to znamená, že tam je to, se kapilární denzita zmnožuje celotělově. Čili to jsou takové elegantní metody, podle mě, prevencí prosáklé. Jo. Takže já bych řekl, že nejdřív, že bylo dobré i varovat, co třeba nejde, nebo s čím ti lidi k vám na vás se nemají obracet, a naopak s čím se na vás obracet. Myslím, že sídlo máte v Opletalce, že to bude pod tím videem, kontakt na vás všechny tři. Ale říkám, čekejte, že to bude opravdu veliký nával, tak jste schopni zvládnout ten nával a zkuste ty lidi i odradit. Přibereme vhodný personál. Dobře, personál, dobrý. A řekněme si tak, lidi jsou pozitivní, optimističtí, ale s čím třeba nemají chodit na pijavičky? Když jsou v onkologické léčbě, protože s tím musí souhlasit lékař ošetřující. Pijavice jsou vhodné, ale bez vědomí lékaře s onkologickým onemocněním nemá smysl ke mně chodit, protože to nebudu dělat. Takže tam máme. Ono je to tím, že jak pijavice násobí účinnost léků, tak by se mohly zkreslovat výsledky a jejich měření by bylo potom zkreslené a není to prostě. Jako slýchám tyhle ty nápady, nebo že ke mně přijde člověk tady, že je v onkologické léčbě, tak to bohužel odmítám. Poněvadž jsem ještě nenašel řeč s onkologem, který by to akceptoval a který by se tomu chtěl věnovat. Já nemám žádnou takového pacienta, snad jenom vyloženě negativní a laděného, který jenom natahuje ruku a nic nechce pro sebe udělat prostě. Takže já vítám všechny pozitivní lidi. Tak já si myslím, že třeba duševní onemocnění bych jako bylinama radši neřešil, že jinak bylinama lze jako podpůrnou terapii zasáhnout víceméně veškeré choroby, ale ty duševní choroby bych nechal stranou tam přece jenom. Takové staré moudré pravidlo říká, že pokud ten člověk neodstraní příčinu, díky které ta nemoc vznikla, tak nemá smysl ho léčit. Čili pracujete i na té úrovni, že se toho člověka ptáte,
jestli měl stres, jestli měl depku, jestli měl třeba rozvod nebo něco takového. Ale se na celkové, jestli jak řeknu, v jakém prostředí žije, jak pracuje, kde pracuje, jaké je jak rodinné zázemí, zda už někdy byl nemocný, zda je to chronické, zda měl úraz, zda má děti, zda má rodinu úplnou, zda je rozvedený, na to všechno. Na ty sociální věci se ptám, abych si udělal obraz, kde začít. Protože není to u těch pijavic jenom o diagnóze, tam se přistoupí k prvnímu přiložení a vůbec to nemusí být podle chorobopisu nebo podle toho nálezu, který má. Určitě ta psychosomatická rovina, hlavně v tom začátku toho onemocnění, má klíčový význam a lidi se zbytečně utrápí nebo utápí v minulosti, v problémech, nemůžou postoupit dál. A už velice moudrý Marcus Aurelius říká, je třeba se vzdát naděje na lepší minulost. Jo. No, já si myslím, že důležitý faktory jsou stravovací návyky, psychika, genetická predispozice, plus teda individualita každého jedince, protože každý jedinec má jinak fungující třeba imunitní systém a stresové situace někdo snáší lépe, někdo hůře. A nemůže dojít prohloubení stresu, když mu řeknete cenu? No, ani ne. Když po první návštěvě zjistí tu úlevu nebo pocítí tu úlevu, tak ten člověk s tím nemá problém. No já co mohu zjistit, tak vlastně zase mají lidé trošku zvláštní mentalitu, že jsou schopni za standardní léčbu dávat bokem 10 000 a pak, když přijdou k alternativně k podpůrné léčbě, tak se jim dá třeba 500 moc, že jo? Jaké máte s tím zkušenosti? No tak s tím se setkáváme. Určitě, já mám víceméně několik ceníků, jo, něco jiného je onkologický pacient nebo těžká rána a něco jiného je jenom sportovec, který chce prostě víceméně udělat nějaký regenerační program a tak dál. Jo. Tam je to potřeba odlišit, aby ten člověk víceméně vždycky se mu dá něco nabídnout a často to je levnější než cesta za dopravu k nám. Jo. No já se snažím, aby fytoterapie byla dostupná, dá se říct, skoro každému, takže ty ceny jsou, myslím, velmi přijatelné. Když to vezmu na měsíc, tak od 250 korun, tak do těch 500 korun na měsíc. Jo? Někdy se dostaneme i níž, samozřejmě. Já si myslím, kolikrát tak pozoru, že kdyby ten člověk jenom třeba začal zdravě jíst, tak by si na ty pijavice ušetřil. No. U těch pijavic je to o stravě taky. Protože ten člověk musí přizpůsobit své stravovací návyky nebo změnit své stravovací návyky, aby ta hydroterapie se výrazně projevila. Protože když ovlivňujeme břicho, což je samostatná laboratoř, tak ten člověk musí přizpůsobit jak pitný režim, to souvisí s bylinami, tak musí přizpůsobit stravování, to znamená, když má dnu, musí omezit maso, alkohol a podobně, kávu a podobné věci, aby ho mohl dobře vyčistit, podpořit ten imunitní systém, tak on k tomu musí přistoupit sám. Tak vy už jste skoro klasický lékař, vlastně zakazujete všechny radosti života. Já nezakazuju žádný nic, alkohol, já, káva. Já doporučuju. Jo. Dobře. Když se zakazuje, ty lidi potom stojí spíš takhle v opozici, takže já se snažím doporučit, co si po případě vzít nebo co jíst a ten člověk si to musí rozhodnout sám. Čili důležitá je ta práce na sobě toho člověka, že? Bez toho osobního přístupu se nedojde až k tomu vyzdravení. Dobře, tak já bych vás všechny tři postupně poprosil, abyste divákům řekli, co jim můžete nabídnout ještě tak v takové stručnosti, proč se obrátit na vás. Pan doktor Landa. Důvod, proč se obrátit k fytoterapii, je jako zvýšit efektivitu standardní léčby a u onkologických pacientů se bojuje o prodloužení zkvalitnění života a o minimalizaci nežádoucích účinků onkologické léčby. Tak já
samozřejmě nehojivé rány nebo rány víceméně všeho druhu na končetinách. Tyto prostředky, které používáme, vychází ze standardní medicíny, jak už jsem řekl, ale jsou doplněny o ty metody přírodní, přirozené. Jo. Vycházíme z toho koridoru, že člověk je jakoby přírodní jedinec jako každý druhý, který má svoji optimální cestu, ať už se to stránce výživy, pohybu, psychiky, všechny tyhle ty, a to se snažíme dát dohromady, čili jsou tam výrazné prvky anti-aging, jo, ochrany toho zdraví. Protože jako podpůrná léčba je hydroterapie vhodná u chronických stavů, to znamená, člověk už to má dlouhý čas a ten chronický stav jde zvrátit. Bez tak, vedlejších účinků. Jo, tak to vím na sobě. Tak já bych vám všem poděkoval. Myslím si, že jste udělali hodně lidem radost, kteří už to někde vzdávali a teď zjistili, že mají naději na nějakou pomoc. Takže doufám, že třeba za rok se sejdeme a budeme bilancovat, co jste vlastně pro ty lidi udělali. Děkujeme za pozvání. Z diváky. Děkujeme za pozornost.